Ještě ji pošlu na hradní link do mobilu, počkej. Jaký máš telefonní číslo, prosím tě? Vysílal přes Twitch minule? Má tam vlastní kanál nebo? Ne, já už jsem si udělal jakoby, ale já nevím, kde tady vysílá, protože jsem hodně nepoužíval Twitch, takže... Jako tohle je Twitch, ale já vůbec nevím, co mám nebo kde mám. Nastavení to nebude. Uděláme kanál. Kanál podle mě vytvořit a tam vlastně tam dá to vysílání. To je jako, ale já posunu na to vysílání Twitch. Já jdu tam, já to zkusím zjistit.
show běžte do settings a tam najdete stream. A tam najdu primární streamovací pinch. To tady je. Já si nevím, jestli jsem zkoušel jsem, normálně jsem streamoval jako, ale... Přes Twitch? Jo, přes Twitch. A přímo to... jakoby jenom přes OBS. To jsem to říkal, to? OBS, to je... Jo, tam no, já tě, jsem tam... přes to OBS. No, tak OBS mám jakoby tady na pozadí. Jo. Ale abych mohl z toho OBS do Twitch, tak já potřebuji ten klíč. A ten musím tady někde najít. Ale to jsou v tom nastavení. Prostě někde jinde můžem to podívat jinam, ale... Máš tu tady toto a normálně můžeš pustit? No, no. Já jako já sám nevím, ale... Nebo máme tady na profil. Co to je? Jak se s tím jezdí dolů? Dva prstí. Takhle to nahoru a takhle to dolů. Jo, všechno to nejde. Připojení. A tu bude zlomený, protože tam nechci chtěli vyhnutí píkučko. To nastavení to někdo musí být tady prostě. Připojení. Tady to najde nějak se jako. Já jsem se díval, ale to tady prostě. A z toho Twitche tady někam konkrétně, nebo? Já už fakt... No, když zkusíme, co se stane, když máme třeba YouTube nebo Steam připojit. A ne, tak to řekneme, co tam máme. Či tohle ne. To je to. U Ubisoft nemám to všechno. Ale to je nějaká herní komunita, to pokládám. Typo dročí, než nevím, myslím si, že se hra další oči. Máte přes to OBS, nebo jak se to jmenuje? OBS normálně na Facebook to užívám.
Koukejte, máte to na svých stránkách, akorát nikomu nefunguje, někomu ne, takže teďka právě řečíme proč. Když půjdete na Facebook a tam tohleto, vyhledat skupinu. Je to soukromá skupina, to dělá problém? Neměla by. A nebo USB, z vaše stránky zde tam zkouší reklama na skupinu a tam potom pro něj se dostat sem. Mají ty linky, no. Jenom